Zkrátka, abych to neprotahoval, chtěl bych uvítat tři své milé kmotry. Dva kmotři jsou medicinmani. Když si vezmete takhle lidský trup a začne vás bolet něco na horní straně toho trupu, eventuálně krk, uši, nos, tak je na to ORL specialista pan doktor Martin Holcát. Když vám přestane hučet v uších a začne hučet někde v nějaké části těla, poněkud na opačné straně trupu, tak je na to vynikající rétor, pan doktor Jiří Uzel. No, a pak je tady stálice mých křtů, člověk, který všude byl, momentálně nedám koučení, všechny zná a všude je Petr Novotný. David je takový guru českého moderního managementu, já jsem ho přirovnával tomu Petersovi nebo Petrovi Druckerovi, ale myslím si, že má víc, protože toho napsal možná už i víc a ze širšího spektra managementu, jazyku, rychlého čtení a podobně. A oproti ním má jednu výhodu, protože ani Peter Drucker, ani Tom Peters nenapsal Indiánku. Já bych tu knihu doporučil všem, možná by mohla úspěšně konkurovat Harry Potterovi a možná, že zvlášť teda v té naší generaci, že si řada mužů především, ale i žen ráda přečte. No a já bych jí přál teda světlou a krásnou stezku, konskou stezku, aby se dostala daleko do našich srdcí a přál bych si to pokračování s tím samým autorem. Takže já ti blahopřeju k té knize a všem vám ji doporučuji. Děkuji. Přijal pozvání na tento slavnostní křest. Samozřejmě jedno staré české přísloví říká, kam čert nemůže, tam nastačí gynekologa nebo sexuologa potažmo. Že ano, čili já už jsem křtil knihy v různých prostředích, dokonce i v zoologické zahradě, na lodi a různě jinde. Ale nicméně toto přátelství s Davidem Gruberem mě obzvlášť těší, protože jednak máme společné kořeny v Ostravě, to je zapotřebí tady zvednout tenhle ten fakt. A tohle to je takové příjemné osvěžení v jeho literární tvorbě, protože já si myslím, že ten Karl May asi pravděpodobně, já nevím jak s tou nejmladší generací, s tou já si tak kormot dvakrát zatím ještě nevím rady, ale rozhodně generace mých rodičů a generace mých dětí, to znamená při generace, kterou obsáhne, tak tam to teda jako doslova funguje. Já, pokud jsem se tedy do toho díval, tak já si myslím, že zde přítomné jistě to osloví. Osloví to generace 3, pokud jsem tedy správně počítal a myslím si teda tím pádem, že se to zcela určitě vyplatí takovouhle knížku napsat a přejeme autorovi do dalších podobných experimentů samozřejmě mnoho úspěchů, teďka už zbývá velmi každý rok. Tak jenom úvodem musím říct, že on jak je takhle důsledný ve všem, on je opravdu naprosto pedantický, tak ještě asi před dvěma dny napadlo, že všem pozorným vzácným hostům napíše, aby si nedělali problémy s oblečením a všem napsal, kdybyste nevěděli co, tak si vemte vestu. Protože to je takový jako prostě divoký západ, že a tak. A já jsem si neříkal, to nepíše jenom tak sám od sebe, prostě to, my co víme, tak ruku prostě a řekl jsem si, bacha, já sice vesty se nenosím, ale řekl jsem si, to teda si musím vzít vestu, abych tam náhodou pak třeba nebyl zapitomce. Nejsem si úplně jistý, jestli se to povedlo, ale přání a mám prosbu, takže přání to je jasný, já musím popřát, jako vždycky na těch chcech, aby to byla prostě opravdu bomba, jo, ta knížka. A to věřím, že bude. Byl jsem včera, nechci na vás machrovat, byl jsem včera tady na kousek na narozeninách Karla Gotta a tam se o ničem jiným už nemluvilo prakticky. A v jednom tom debatním kroužku stál tam Ivan, já taky padla geniální myšlenka, já se bojím právě, že mi řekl Ivan, takže to není moje. Jako vždycky, Petr. To je trapný, já chtěl jsem mi vydávat za svou do chvíle, než jsem si uvědomil, že stojí za mnou. Čili to řekl asi on, že ten Old Shatterhand tam už mluví prakticky jako Gruber. Nic přesnějšího se už nedá vůbec k té knize říct, proto říkám, Ivane, byl řekl to ty. Geniální myšlenka. A já to můžu posoudit, že to je pravda. Já přitom se přiznám, on to David ví,
Já jsem v životě nepřečet ani jednu Májovku. A nepřečet jsem ani žádnou Verneovku. Prostě buď jsem byl nějaký blbý dítě, anebo možná rodiče mě nějak směrovali někam jinam, nevím kam, že? Ale úplně jsem tomu jako nebyl, jsem se tomu nevyhnul, protože ty filmy jsem viděl určitě všechny, vidět toho, že to je to, co jsme vy všichni, co jste viděli, tak já jsem viděl samozřejmě taky. Takže můžu teda tím pádem jednoznačně potvrdit, že přestože to vůbec není moje literatura, tak to, jak trefil, to já mám tu čest, že ty knížky můžu číst mezi prvníma vždycky ještě v době, kdy mají dotiskány ještě mnoho času, takže to musím tuto tu myšlenku znovu potvrdit. Je to pravda, ten jazyk toho Šetreda se už s Gruberem prakticky ztotožňuje. To mě na té knížce zaujalo. A to přání už jsem řekl a prosbu mám jednoduchou, tu jsem ještě nikdy mu neřekl, a to je jenom na tebe. Ale je to takový zvláštní se mnou v tom smyslu, David o mě vždycky strašně pěkně mluví, i když u toho nejsem, což teda je co říct, jo. Často třeba říká o mně, že to strašně moc stihnu a libuje si v tom, že to i vyjmenovává. Třeba 5 minut vyjmenovává, co já všechno stihnu. Vždycky ještě na konci řekne, že si umím prostě rozvrhnout čas organizačně. Moc hezky o mně mluví. Je na čase, když se přizná, že už mám určitý problém. Já opravdu přestávám už stíhat. Jo. Protože já poslední dny, týdny, měsíce, nedělám prakticky nic jiného, než chodím na křty jeho knih. A ta nadprodukce, to není grafomanství, to je už normálně nadprodukce. Já vůbec nechápu, jak on to stíhá. Jak on vždycky říká, prostě já mám pocit, že jsme tady byli před několika hodinama, že jste tady byli vy a že jsme tady takhle stál a takhle mluvili, jo. A už minule jsem říkal, že jsem tu byl před chvilkou. Takže jednou jsem se chlubil, že mám všech asi 30 nebo 40 knih a on mě hned opravil, že jich udělal mnohem víc, úplně mi vyrazil dech. Takže vlastně ta moje prosba jednoduchá, jestli by si mohl trochu zvolnit, abych si aspoň v létě uspořádal svoje osobní záležitosti a pak zase jsem připraven a budu kříkat do tvojí knihu. Takže vše nejlepší. A snad by například mohl muž, který stojí, sedí skromně v pozadí, ale který měl na starosti největší tíží organizace a oslovování vás a oslovování médií. Člověk, kterého já přezdívám kardinál Richelieu, televize Nova, protože... To je ten muž, před kterým se hvězdy našeho showbiznisu plazily jakožto šéfredaktor redakce Zábavy. Teď už se to některým směje, když je v penzi. Bývaly doby, kdy vlastně měl tam docela důležitou funkci. Poprosím tě, Dášo, možná o nějaký kapku sektu, knížka je nachystaná, takže Ivane, závěrečné slovo, ať toho moc není, polijeme knížku a potom bavte se dobře. To, že jsem tři kmotry a Ivana vypíchl mezi vámi všemi, neznamená, že kdokoliv z vás byste byli o něco méně. Mi až oči přecházejí, kolik je tady zajímavých, prýmá, skvělých lidí a nekomentoval jsem je proto jenom, že na, řekl bych, to, čeho jste vy všichni ostatní dosáhli, že prostě nemám ani slov. Takže tiché mlčení věnuju všem vám skvělým, kteří jste se tady dostavili. A prosím ještě Ivana o závěr, politi, motry a potom volná zábava. Já bohužel tu větu, kterou jsem odzadu se vyslovil, tak už ji prodal tady Petr Novotný, protože my jsme se opravdu o tom bavili. A mě na to opravdu zaujalo v té knížce, že ten Old Shatterhand občas nenápadně, ale nicméně důsledně své kamarády u táborových ohňů poučuje podobným způsobem, tak jak nás poučoval David Gruber, když ještě chodíval, když jsem byl v rozhlase, tak jsem tam absolvoval několik kurzů, které David vedl. Z nich si nejvíc vzpomínám na kurz rychločtení, který je geniální v tom, že opravdu vezmete do ruky noviny a zjistíte, že v nich nic není mnohem rychleji, než vy. Nemáte. Nicméně slibuju, že všechno to, co o Davidovi Grubovi napíšete, můžu číst pomalu. Tak přátelé, pojďte si cvrknout na knihu. Já ji takhle podržím. Ano. Aby se dnes neobmoklo. Udobně. Dáme si pole, ale měl bych asi svedničky, to máme už. Dobře. Takže knihu přijím tě a přeji vám všem, ať se vám dobře čte.
Stačí. Já volím tu knížku. Jo, pardon. Tady vidím. Takže ať je David Gruber a jeho knížka o Chatterham opět na západě. A na vás na jejich čtenář. A jediného bez jsme na to. Ano, jediné právě. Bez jsme. Bavte se, seznamujte, vyměňujte vizitky, buďte přirození.